Komplex vznikl na místě původního brownfieldu, areálu bývalé továrny Vlněna, který byl v důsledku svého původního využití částečně kontaminován. Výstavba dosud vznikla na více než polovině rozlohy území, vývoj však dále pokračuje. V těsném sousedství novostaveb zůstal zachován původní palác Bochnerů ze Stražiska, který je nejstarším neorenesančním palácem v Brně. I přes vypsaný demoliční výměr na celé území bývalé továrny se architekt ve shodě s investorem rozhodl palác zachovat. Zachován by měl být i původní objekt výtopny s komínem. Při tvorbě konceptu pro tak rozsáhlé území bylo potřeba pracovat s měřítkem okolních čtvrtí. Velkoměstský charakter ulice Dornich byl vodítkem pro odsazení budov a rozšíření ulice Přízova až k Bochnerově paláci. Na úkor pozemků investora vznikla široká ulice s alejí stromů, kam vnáší život kavárny a restaurace v pateru. Revitalizace komplexu Vlněna dokazuje, že úcta k původnímu charakteru zástavby přináší kvalitní výsledky i při nutnosti velkých územních změn.